Čau, čau, pardne. Tak si zase potkáváme. No. Jsme se potkali poprvé, pamatuješ? No pojď, kluku. Kluku, fialový. Kluku. No jejda. Je to tady bylo? No ne. Bundu. No ano. Papuča. Co tam mám? Nic tam nemá. Zkus to zavolat? Malej. No ne. No tak na to já budu volat jinak. Mně se s těma jedno nejvíce líbí. Je takové hezké. Kluku, jeden. Lepre. Lepre je růžový kluk. No. Nějaký tady tento je. Ten ještě nemá jméno. Moje papa.